Městský dům kultury Karviná a iniciativa Dokořán vás zvou na jedinečnou taneční akci pod hvězdami. Karviná Dance Open 2012. 22. června vám zahrají DJs Mackie Martin, Chateau and Paul Roxík, Moody's, Lova a Daniel, Lumír Moskovský a Pablo Seven. Živě vystoupí hip-hop formace De Facto a mistr beatboxu Boycott. Akci okoření BMX Show a taneční vstupy Nicolas Dance Unico. Taneční noc, kterou nesmíte prošvihnout. 22. června v 18 hodin. Park Boženy Němcové, areál Loděnice. Partnery akce jsou statutární město Karviná, nadace OKD a agentura PSA.